Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama dával učení v indické Bodhgaji. Skupina pro lidská práva informuje, že Tibeťané jsou diskriminováni během masových protestů proti čínským covidovým opatřením. Čína odsoudila tibetského mnicha ke 2,5 rokům vězení. Ústřední tibetská správa vítá předložení rezoluce o řešení tibetské otázky v americkém senátu. Ústřední tibetská správa vyjádřila solidaritu s čínskými občany v souvislosti s nenásilnými protesty. Kanadský parlament schválil návrh prohlášení na podporu politiky střední cesty při řešení tibetské otázky a Sitiong vyjádřil vděčnost kanadskému poslanci Garnetovi Geniusovi. 15 zákonodárců vyzývá své vlády, aby uvalili sankce na firmy podporující hromadný sběr DNA v Čínské lidové republice. Výkonná komise amerického kongresu pro Čínu žádá OSN o prošetření nucených separací rodin v Tibetu a prověřuje zapojení společnosti Thermo Fisher Scientific do hromadného sběru DNA v Tibetu. Japonští poslanci založili výbor pro monitorování lidských práv v Číně. Tibeťané oslavili výročí udělení Nobelovy ceny za mír jeho svatosti Dalajlamovi a Mezinárodní den lidských práv. Jeho svatost Dalajlama předával učení Kála Čakry v indické Bodhgaji. První dva dny dával učení o Nagarjunovi komentáři k bodičitě. Poslední den následovalo udělení požehnání 21 tár. Ve svatém městě Bodhgaji jeho svatost Dalajlama předsedal slavnostnímu zahájení mezinárodního výměnného programu pro pálištinu a sanskrt a zopakoval své poselství lásky a úcty mezi různými náboženskými tradicemi. Jeho svatost Dalajlama v prosinci také zahájil konferenci o sociálním, emocionálním a etickém vzdělávání pod názvem Celosvětová iniciativa pro vzdělávání srdce a mysli. Spoluorganizátorem dvoudenní konference, která se konala v indické Dharamsale, byly nadace Dalajlama Trust a Centrum pro kontemplativní vědu a etiku založenou na soucitu z americké Emoryho univerzity. Konference se konala při příležitosti výročí založení Dalajlamovy knihovny a archivů a 33. výročí udělení Nobelovy ceny za mír jeho svatosti Dalajlamovi. Tibetské centrum pro lidská práva a demokracii informuje o diskriminačním zacházení a svévolném zadržování Tibeťanů v Tibetu v posledních 3 měsících v souvislosti se zprávami o masových protestech proti čínské vládní politice nulového covidu. Po protestu tibetských a čínských dělníků 26. října loňského roku proti prodloužení karantény ve čtvrti Chakrong v hlavním městě Tibetu Lhase bylo údajně zatčeno a zadržováno v budově vládního úřadu pro rozvoj bydlení 200 demonstrantů. Mezi zadrženými bylo 47 Tibeťanů, většinou dělníků z jiných částí Tibetu. Tibetské centrum pro lidská práva a demokracii ohlásilo jasný případ diskriminace ze strany úřadu, když čínští protestující dostali za protizákonný protest mírnější trest ve formě odepření nájmu a jiné vládní podpory a byli zadrženi pouze na jeden den. Poté byli propuštěni a mohli se vrátit do měst, ze kterých pocházejí. Tibetští demonstranti byli drženi po dobu 14 dnů v izolačních celách. Nebylo jim dovoleno komunikovat se spoluvězni, dostávali pouze jednou denně stravu a byli vystaveni intenzivním výslechům. Tibetské centrum pro lidská práva a demokracii vyzývá k okamžitému a bezpodmínečnému propuštění všech Tibeťanů, nespravedlivě zadržených za kritiku neúspěšné čínské politiky nulového covidu. Tibetské centrum také informovalo o nepřiměřeném omezování kyberprostoru a srovnává prosazování politiky nulového covidu v dubnu v Šanghaji a v srpnu ve středním Tibetu. Loksang Chepel, tibetský mnich z kláštera Kirti v okrese Ngawa v Tibetu, byl v říjnu 2022 čínskými úřady odsouzen ke 2 letům a 6 měsícům vězení. Čínské úřady ho v létě zatkli a drželi ve vazbě až do jeho odsouzení v říjnu 2022. V současné době o něm nejsou žádné další informace. Loksang Chepel byl zatčen už v roce 2011 za odpor a protesty proti kampani vlastenecké výchovy nebo právnímu vzdělávání,
které čínská vláda nařídila mnichům spolu se zákazem každodenních běžných náboženských aktivit v klášterech. V rámci vlastenecké výchovy jsou Tibeťané nuceni veřejně odsoudit jeho svatost Dalajlamu. Ústřední tibetská správa uvítala předložení návrhu rezoluce obou politických stran v americkém senátu na podporu vyřešení tibetsko-čínského konfliktu. Rezoluce navrhl senátor Jeff Merkley, spolupředseda výkonné komise amerického kongresu pro Čínu. Senátor Todd Young, člen senátorského výboru pro zahraniční vztahy, a senátor Patrick Leahy, dlouholetý podporovatel Tibetu a přítel jeho svatosti Dalajlamy. Sityong Pempa Tsering poděkoval senátorům a vyzval členy kongresu USA, aby podpořili úspěšné schválení návrhu. Rezoluce vyzývá k respektování práva tibetského lidu na sebeurčení a označuje konflikt mezi Tibetem a Čínskou lidovou republikou za nevyřešený konflikt podle mezinárodního práva. Podporuje rovněž politiku střední cesty jako možné řešení čínsko-tibetského konfliktu s cílem zajistit skutečnou autonomii pro tibetský lid v souladu s ústavou Čínské lidové republiky. Návrh rezoluce předložil v americké sněmovně reprezentantů v červenci poslanec Jim McGovern. Ústřední tibetská správa vydala prohlášení, v němž vyjádřila solidaritu s lidmi, kteří protestovali proti politice nulového covidu a volali po svobodě a demokracii v různých městech a na vysokých školách v Číně a ve východním Turkestánu. Kašak, tibetská exilová rada ministrů, zopakoval své dřívější prohlášení kritizující špatnou čínskou politiku nulového covidu, která ohrožuje životy Tibeťanů, a důrazně vyzval pekingské vedení, aby prosazovalo humánní přístup při řešení veřejných protestů. Sityong Pempa Tsering, tibetský exilový prezident, napsal kanadskému poslanci Garnetovi Geniusovi a poděkoval mu za předložení návrhu prohlášení a dosažení jednomyslné podpory v parlamentu pro jeho přijetí. Prohlášení vyjadřuje podporu pro politiku střední cesty při řešení čínsko-tibetského konfliktu a obnovení dialogu mezi zástupci Tibetu a čínskou vládou. Návrh, předložený poslancem Garnetem Geniusem, vyzýval dolní sněmovnu, aby vyjádřila jasné stanovisko k budoucnosti Tibetu tím, že uzná politiku střední cesty a podpoří pokračování dialogu mezi zástupci tibetského lidu a čínskou vládou, aby Tibeťané mohli uplatnit své právo na sebeurčení prostřednictvím skutečné autonomie. Skupina zákonodárců z 15 zákonodárných sborů po celém světě vyzvala své příslušné vlády, aby prošetřili a pozastavili obchodní aktivity se společnostmi, které vládě Čínské lidové republiky poskytují technologie k provádění biometrického sledování v ujgurské oblasti Tibetu a jinde v Číně, včetně čínskou vládou podporované společnosti BGI Group a americké firmy Thermo Fisher Scientific. Předseda dvoustranné a dvoukomorové výkonné komise amerického kongresu pro Čínu, senátor Jeff Merkley, a její místopředseda poslanec Jim McGovern zaslali dopis Volkeru Türkovi, vysokému komisaři OSN pro lidská práva, v němž žádají OSN o prošetření násilného oddělování tibetských dětí od jejich rodin v Tibetu. Dopis odkazuje na zprávu institutu Tibet Action z roku 2021 a zdůrazňuje nátlakovou povahu internátního a předškolního systému v Tibetu, sloužícího čínské komunistické straně v počínšťování Tibeťanů. V souvislosti se znepokojením vyvolaným prodejem sad na sběr a analýzu DNA čínské policii v tibetské autonomní oblasti zaslali zástupci výkonné komise amerického kongresu pro Čínu dopis generálnímu řediteli společnosti Thermo Fisher Scientific, americkému dodavateli vědeckých přístrojů. Dotázali se na zapojení jeho společnosti do dodávek přístrojů pro analýzu DNA policií v Tibetu, kde jsou používány při hromadném nedobrovolném sběru vzorků DNA od Tibeťanů, včetně dětí. Tyto postupy jsou součástí brutálních represivních kampaní. Dopis, požadující, aby společnost Thermo Fisher Scientific zvážila zavedení zákazu prodeje svých výrobků do Číny, podepsali senátoři Jeffrey A. Merkley, Marco Rubio a poslanci James P. McGovern a Christopher H. Smith. Japonští poslanci z obou parlamentních stran podporující Tibeťany, Ujgury a Jižní Mongoly založili parlamentní výbor, který bude monitorovat porušování lidských práv komunistickou stranou Číny.
Ve stejný den japonská sněmovna přijala rezoluci odsuzující Čínu za porušování lidských práv a náboženských svobod. 10. prosince Tibeťané a přátelé Tibetu po celém světě oslavili dvě události. 33. výročí udělení Nobelovy ceny za mír jeho svatosti Dalajlamovi a 74. mezinárodní den lidských práv. Oficiální oslavy 33. výročí udělení Nobelovy ceny za mír s jeho svatosti Dalajlamovi v indické Dharamsale se zúčastnili významní tibetští a indičtí hosté, politici a zástupci ústřední tibetské správy. Hosté vyjádřili obdiv jeho svatosti Dalajlamovi a přislíbili další podporu v boji Tibeťanů za svobodu Tibetu. Sityong Pempa Tsering přečetl prohlášení Kašagu a zdůraznil důležitost mírového poselství jeho svatosti Dalajlamy v 21. století. Prohlášení tibetského exilového parlamentu, které přednesla jeho místopředsedkyně Dolma Tsering Tekang, připomnělo zvýšenou pozornost, kterou začal svět věnovat tibetské věci, stejně jako větší porozumění tibetské problematice poté, co byla jeho svatosti Dalajlamovi udělena Nobelova cena za mír. Kašag a tibetský exilový parlament u příležitosti 74. mezinárodního dne lidských práv odsoudili pokračující represe ze strany čínské vlády vůči Tibeťanům v Tibetu a poukázali na nedávné zprávy o hromadném sběru vzorků DNA v různých částech Tibetu a o náboru tibetských dětí do koloniálních internátních škol za vedení systému sledování a prosazování nechvalně známé politiky nulového covidu. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tu Jiče.